Dobrý den. Kosmonautika byla v posledních dnech opět štědrá a přinesla nám celou řadu zajímavých událostí. V dnešním videu se zaměříme na tři nejdůležitější témata. Začneme připomenutím startu mise Crew-7, která byla skutečně mezinárodní. Druhé téma se bude věnovat statickému zážehu rakety Super Heavy B9, která se chystá na let s lodí Starship 25. Dnešní video zakončíme na Měsíci. Ukážeme si, jak si vede indické vozítko Pragyan, které tu vysadil lander Vikram. 26. srpna v 9:27 našeho času prořízl ticho floridské noci zážeh 9 raketových motorů Merlin. Právě díky nim se raketa Falcon 9 odlepila od startovní rampy 39A. Go Falcon, go Dragon, go Crew-7. První stupeň rakety byl použit poprvé a i tentokrát přišel jeho pokus o záchranu. Dříve při startech s loděmi Crew Dragon platilo, že první stupeň přistává na mořské plošině. SpaceX však už má dost zkušeností, aby provedla optimalizace a stupeň se mohl vrátit na pevninu. Tentokrát šlo teprve o druhý případ, kdy první stupeň při misi s lodí Crew Dragon přistával na pevnině. Na oběžné dráze se od druhého stupně odpojila kosmická loď Crew Dragon. Její návratová kabina Endurance byla použita již po třetí. Loď poté upravila svou oběžnou dráhu tak, aby se přiblížila ke stanici ISS. Crew Dragon se u svého cíle objevil druhý den po startu, tedy 27. srpna. V anatomických křeslech lodi bychom našli čtyřčlennou posádku, přičemž každý její člen je z jiného státu. Velitelkou byla Američanka Jasmine Mogbelly, která letěla na svou první misi. Pilotem lodi byl Dán Andreas Mogensen, který zažíval svůj druhý kosmický let. Bylo to mimochodem poprvé, kdy pozici pilota lodi Crew Dragon nezastával občan USA. Třetím členem posádky byl Japonec Satoshi Furukawa, pro kterého šlo o druhou kosmickou misi v životě. Posádku doplnil ještě Rus Konstantin Borisov, který letěl do vesmíru poprvé. Připojení Crew Dragonu k mezinárodní kosmické stanici nabralo oproti původnímu plánu lehké zpoždění. Svou roli hrál jeden ze 3 GPS modulů, který nebyl funkční. Na bezpečnost to však nemělo vliv. Spojení Crew Dragonu se stanicí nastalo 27. srpna v 15:15 našeho času. Následovaly kontroly těsnosti a v 16:33 se průlezy mezi stanicí a kosmickou lodí otevřely. Posádka tak mohla vplout do útrop stanice, kde se setkala s jejími současnými obyvateli. 11 lidí zůstane na ISS jen pár dní. 1. září se vrátí 4členná posádka lodi Crew-6. Aktuální posádka mise Crew-7 zůstane na stanici zhruba půl roku. 25. srpna začala firma SpaceX tankovat pohonné látky do rakety Super Heavy B9. Nádrž na kapalný kyslík se naplnila kompletně, nádrž na kapalný metan jen trochu. V té době už bylo jasné, že se SpaceX pokusí o druhý statický zážeh této rakety. Ostatně obyvatelé v okolí dostali do svých schránek tradiční upozornění, které předchází podobným testům. V 19:37 našeho času to přišlo. Nejprve se aktivoval systém Firex, který pod motory pustil směs vody a dusíku, což má zabránit výbuchu. souběžně začala z desky pod rampou stříkat voda a poté už přišel samotný zážeh. Komentátor přenosu potvrdil, že bylo dosaženo plánované délky testů. Na podrobnější informace jsme si však museli počkat, až proběhne alespoň prvotní analýza. Jak jsme se zanedlouho dozvěděli, zažehnuto bylo tentokrát všech 33 motorů Raptor. Bylo to vůbec poprvé, kdy k něčemu takovému došlo. 2 motory však zhasly předčasně. Bylo také potvrzeno, že tah při zážehu dosáhl hodnoty 3600 tun. To by znamenalo, že motory pracovaly zhruba na poloviční tah. Po zážehu se objevily fotografie zachycující úlomky betonu v okolí rampy. Zatím ale není jasné, zda a případně jak moc byla rampa poškozena. Pokud by bylo vše v pořádku, mohla by SpaceX tento týden přistoupit ke spojení Super Heavy a Starship. Dalším krokem by byla předstartovní simulace spojená s plněním nádrží. A pak už se bude jen čekat na povolení od Federálního leteckého úřadu. V minulém videu jsme se věnovali ohromnému úspěchu indické kosmonautiky. Mise Chandrayaan-3 dokázala přistát na Měsíci. Ve videu jsme si také ukázali, jak vozítko Pragyan vyjelo z landru Vikram na povrch. Dnes si ukážeme první pohyb roveru po povrchu Měsíce. Samotné vozítko Pragyan váží pouhých 26 kg. Energii čerpá z fotovoltaického panelu, který je umístěn vertikálně. To je dáno místem přistání v okolí jižního pólu. V těchto oblastech se slunce pohybuje jen nízko nad obzorem, a tak je potřeba fotovoltaický panel vstyčit. Rover Pragyan je vybaven dvojicí vědeckých přístrojů. V obou případech se jedná o takzvané spektrometry, tedy přístroje, které pomáhají určit chemické složení kamenů a lunárního regolitu. Lander Vikram i vozítko Pragyan si zatím vedou dobře a jejich vědecké přístroje sbírají data. Oba stroje mají očekávanou životnost 14 dnů od přistání. Pak totiž přijde lunární noc, při které teploty klesají až k minus 130 stupňům Celsia. Očekává se, že takto nízké teploty vyřadí palubní elektroniku z provozu. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 251. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Vesmírné zprávy nyní vychází jednou za 3 dny. Na další díl se tak můžete těšit ve čtvrtek 31. srpna. Naše videa vychází nejen na Fameplay a streamu, jako doposud, ale i na novém YouTube kanálu Svět kosmonautiky.